Tak to je číslo 120, je v tuto chvíli připraveno na startu. Amerika na místo třetí, Kamila Grigara na místo druhé a v týmu Boháč, Milana Boháče s Renaultem Clio na stupínek nejvyšší. Martin Chmerík, domácí jezdec od pana místostarosty, určitě připravený pohár za druhý místo v jeho rukou, ale Martin Chmerík se umístuje na místě třetím. Samozřejmě velká gratulace pro vás tři a nejvyšší panu Milanu Boháčovi. Takže domácí závod Martinu Chmeríkovi se Škodou Octavii snad vyšel.